Tak. Zdar. Ten tady momentálně bez sedačky. Jsem se zda tuhle tu hodobožovou sedačku sem. Tam tu už nepotřebuju, že k ničemu. Ne, sranda. Tě vítám u mě videa. Takový netradičním způsobem, protože jsem dal sedačku pryč. Protože tam je to rozvyklený, všechno už má vůle. Ze strany na stranu dopředu, dozadu to prostě lítá. A je to potřeba prostě generálkovat, takže to máme rozdělaný odděleně. Nevím, jestli to máme teda dohromady, ale uvidíme. Uvidíme, protože teď co dělám to já, ale díky kolegům to myslím, že to zvládnu, že to bude dobrý. Protože jsem šikovný a zděl ode mě, že jo. Jako dostat tu sedačku z toho bylo hrozný, protože hrozně těžké, jako jsme ji dostali teda za ním oknem, jsme ji dali ven. Ale jako to nechcete prostě, to nechcete dávat ven. To nechcete. A já vám teda půjdu ukázat tu sedačku, jak je rozdělaná teď a jdeme na to. Tak máme ji tady. Všechno vykuchaný. Borda v tom je, že to všechno se musí vyčistit, pořádně vymejít. Tyhle ty válečky. Jak jsou v těchto drahách. Tak jsou prostě vymačkaný. Některé jsou projetý. Některé už jsou takový, už to je nic moc. Tady se dělají nový, tady už jsme dělají nový. Sidlo nový. Tenhle pístek se musí dát nový, protože už teče jak svině. Nedrží. Tam 15 let, až rok výroby, 31. máje, což je května, máj jasně, to je 5, což je 15 let, že srdčka tam je 15 let. Toto všechno se musí ještě vyčistit a pak tam dát senzor, jak tam nainstalujeme. Teď jsme vyndali tohle. A to jsem taky zdravý. Uvidíme no, co se s tím dá dělat. Nebudeme jak na těch hodince přece. Tak. Pístek nám dorazil, je tam jen nějak šikovně dát. Tak, člověk to bylo takhle, myslím, že jo. Tím letím sem. Kurník, počkej, to je něčím úplně jiným. Tohle tam potřebuji dát. To je ono. Protože tak to být takhle jo, protože tohle se potáhne tamhle, na to myslím jo. Jo, tohle se musí napojit. Tohle nebudu dávat nový, to nechám starý jestli. Taky nebudu dávat nový. Tak. No, dáme tam tyhle ty. Tak. Zajistíme to. Dáme sem, dejme kombinačky nějaký.
ministerstvo zdravotnictví rána, abychom 155 jako využívali jako ohrožení života. Tak. To vypadlo, ale tady to mám, mám to. Asi by to mohlo fungovat. Asi mohlo tohle fungovat nějakým způsobem. A nasadili jsme tam ještě tenhle ten gumový kryt. Písenačky. Šoupneme to tam. Není úplně nejhezčí, ale... A všichni s ním, že to mohlo zkusit dát podložku. Jestli to něčemu pomůže. Něčemu asi vadit nebude, že bych se zkusil takhle dát. Třeba zvětší tu plochu. Že ono tam je roztržený podměr tam zalézt, ty svýho. Aha. No. To je dodrželo. To je nějaký starý tyhle ty kruty. Nevím si tomu, jak to mohla, jak to nazvat tohleto. Ty šťopky vrstě, no. No řeknu neodborný, no. Tady... Tyjo. No jako dívko máme. Tak. Potahy budou taky nový, ale ještě... No jo. Ještě budu se chvilku počkat, vydržet. To nevadí, aspoň se to ta sedačka trudu dělá, ale se pak musí vyfoukat. Sedačka. A pořádně to drží. A prdíme to tam, že ty máme ty nový. Ty nový ty tam budou asi hodně těžko, tak jen musíme nabouchat ty. Ale aspoň to bude držet. Aspoň se nebudu muset bát, že to vypadne. Tak. Takže jsme to taky řešili, to vypadávalo. Tak, to bychom měli, tady to taky máme, tady to máme, tady není, tady to máme, tady to musíme ještě za zádu, to je zašpiněný, ale ještě pak vezmu hadrem, pořádně. Za ně to vypadá líp než předtím. Tak, protože předtím takhle to bylo zaprasený jak svině. Tak. Šupa. Tak. Ojojoj. Tady máme starý pístek. Joj, počkej, počkej, to mi nespadne. Celý jedin nespadne, tak. Tak. Stáhneme trošku. Máme nějaký prostor. Co tady bylo tohle? Jak takhle tuším. Tady musí být, tady musí jako být venku. Tak. Takhle tady necháme. Vyškrá i trika do tohohle. A já doufám, že to bude fungovat tohle, jinak bych to rozebíl, to bych se asi toho zvencnu, bych to měl znovu rozebírat celý. To teda se jako jo. Tak. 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 Máme to, máme. Tohle bychom asi měli, no. Ten potok to možná máme asi až. Musím vzít pořádnou sedačku do toho Holanda.
to hezké pěkně. Dáme si pořádnou sedačku. Zamčený. Zamčený. To jest. Jde. Tak. Pořádná sedačka. Ty vole. Hoši, tohle nedopadne dobře úplně, si myslím. No a už mi bez tady teče. Jestli na silikon, stejně to okno neotvírám. Tak. Ty vole, tak třeba bych trošku ufouknul na sedačce. Potřeba bych ufouknout. Trošku vzduchu. No. Asi to nepůjde úplně. Úplně to asi nepůjde. Mě to rodí, než přijede Pavel, tak tam máme sedačku. Tam šoupneme ji tam. Tak. A já neřeji, já teď, že se to spojku vlastně nebude žádného. Ještě stínic, který budeme předělávat. To je krav v zámku, já mám židli. To je ono. Na, takhle to musím umejt. Tadá, dám dvojku. Trojku, ale se u tomu nechce, jak to nevadí. Šoupneme to tam, krozomku. Počkej, přejedem hodit se všechno. Tady musí být akorát. Ještě bych měl sedačku, kurník. Yeah. Pořádná sedačka tohle tu. Ty pořádná gramerka tohle. Jo, asi myslím. Ty jsi good. Mám tam jít asi dolů podle s tebou, ne ještě? Nebo co? Já se tady na to půjčování. No, nevím. Jo, přesně. Ty víčo, to je těžký. A proč bych se na nás kouká z babuka? Neboj, on si to bude teďka nám dávat, vole. No, já se z toho posedu, vole, až tam budu dávat. Protože, vole... Michal, ten to měl lepší, vole, ten měl aspoň 4 metr. Počkat, vole... Když se šoukli po prty, ale vole, dobrý, vole, půj, pičo. Dí, chlapci, ježišmarja. Dobré video. Ale, hlavně se zapojím ten zápis. Ale počkej, tady jsou dvě zásuvky, vole. Ne. Na tam je, vole. Jo, no. Jde do čeho? Do toho. Dáme toho, ne? Jo, vlastně jo. Tak. Ty vole, Pavle, dobrý! Je to nafouklý! Ty vole, to funguje. Když tohle? Jo, to jsem slyšel na to. Tak dobrý. Jdem to předělat. Ty vole. Musím to roztrojit. Ty ližiny. Musím to pak ještě opláchnout, trošku umýt. Čukáš sem dopředu. Šrubky máme tady, tak se na to podařilo. Štěstí. Ty vole, musím zaklepat. To jsem jako rád, že tady je. Protože to dalo hodně práce. Ale hlavně díky kolegům, kteří mi to
kteří mi pomáhali s opravama. To sám bych to asi nezvládl. Sám asi ne. Protože to není snad takový ještě zručný, tohleto. Tak, konečně. Počkáme, proto to chytíme. Chytíme si to ještě tady vzadu. To je dáme vzadu až. Tak. Ještě poslední šroubek, který musíme na tyhle boky. Tady to zapojí ten kabel. Ten jde vlastně ty páky ovládací. Tak. Tohle musíme nějak to dát nějak. Nebo jak je tam dáme tohle. Asi nějak takhle, ne? Tam zelený tak. Tak, no, počkej. To tam nějak si musí zasunout nějaký způsobem. Počky, zasuval kabel, vole, počkej. Táhneme to. Ah, je to tam konečně. Fuj. Třináctku. Šoupnem to tam hezky. Počkej, upovoluješ ty vemeno. Ještě tvoje ruku, ne? Tak. Já jsem to neumil, ale jak tam to nevadí. Už to se začkal tý doby. Ach. Jsem to pořád utáhnul, aby to můj dál uneslo. Pořádně. Šup, šup. Ach, aspoň ta sračka tam bude. Tak. Ježišmarja. Ukáž. Ty vole, dobrý. Borný. To čumíš? Poslední šroubek. Tak, máme na tu sračku. Tam bude trošku komplikace, ale když jsme si s kámošem poradili. Krásně to je znát, jak se to zgenerálkovalo všechno. Krásně to sedí, vůbec to nemá vůli. Ten nový písek tomu kupe paráda. To předtím vůbec takhle nešlo, pěkně. A já jsem si tenhle fadl klípil. Je kratší, ale to myslím, že nevadí. A jestli jo, nezapomeň na like, odběr, komentuj, pokud tě něco zajímá, zvoneček hlavně, aby ti neuniklo žádný další video. A já se s tobou loučím, je hezký den a u dalšího fadlu zar.